Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího videa a dneska tady máme zase Roblox a přišlo mi od jedné holčiny oby, který mi udělali a zrovna jsem tady, takže děkuju moc. Nevím, jak se jmenuješ, já už to nepamatuju, ale děkuji moc a ještě tady máme další dvě tvůrkyně. Nebudu vás číst, protože bych si asi zlomila jazyk. Ale děkuji moc, doufám, že to bude lehký, protože víte, že já v tom nejsem moc dobrá, takže doufám, že to bude lehký. Pak napíšu určitě, nebo dávám určitě odkaz v popisku videa na moje oby a fakt děkuju moc, že jste mi ho vytvořili. Jo, nedivte se, že jsem taková vybledla, jo, vypadám dneska hrozně. A kdy ne, že jo. No nic, pustíme se do toho. Vypadá to už od pohledu strašně krásně a je vidět, že jste si na tom dali práci, takže snad to bude lehký, fakt, že jo, doufám v to. Okej, no tohle zrovna úplně nesnáším. Můžeme zkusit spočítat, kolikrát jsem byla, kolikrát umřu, doufám, že ani jednou, že abych se mohla vyšvihnout. Dobře, tohle se, aha, já musím jít po autech, teda skákat, tak jo, první smrt, super, a nevadí. Dobře, takže tady skáčem po autech, fuj, už jsem myslela, že jsem fakt cípla, dobrý, schodej, dobrý. Je fajn, že máte všude checkpointy, což upřímně to se mi líbí. Aspoň se nemusím furt vracet. Jako na tohle to mrňavý, já mám skočit, jo. A prostě... A, to je gamer. Na to se mám trefit, jo. Ježíš, abych neměla, kdyby mě to teďka zabilo. Ale dobrý. Tak jo, tady musíme pomalu. Dobrý, zatím takový střevo nejsem. Dobrý. Ne. A teďka po čem mám jít? Jasně, umřela jsem. Nevadí. By si to, no, sakra, ono se ta nedá obchcat. Nevadí, tak zkusíme červenou. Oh, jo! Červená? Sakra! Dávala jsem šanci té červené. Tak jo, ale dobrý, že máme to první. Že máme to první, takže červená. Prčit si to ta prostřední! Sakra! Tak jo, dvě už bychom měli. Takže co bude, o, je hustý zvuk. Ty checkpointy jsou strašně krásný. Dobře, a budu typovat, že mám ráda modrou, tak jdu na modrou. Jako vážně? Tak ještě dám šanci tý zelený. A nebo to bude ta žlutá. Když tady to byla červená, tady to bude růžová, tak tady to bude zelená. Já vymyslela jsem to. Teďka mám jako na ty židle, jo. Ha, dobrý. Dobře, tohle si vyfotím. Jo, věříte mi, že jsem prostě jako nespadla? Tak jo, lezeme nahoru. Jdem sem. Jejda. Nechci vědět, koliká ta smrt to už byla. Mohli byste mi to spočítat, prosím. Ježíš Maria, teďka si budete říkat, ježíš, to je fucky, jeli to. Já to vím. Počkat, tak skočíme na tuhle, skočíme sem. No vidíte, naposledy jsem i na to přišla, jak se to má dělat. Teďka musím skákat určitě na tohleto. Dobrý, trefila jsem se. Taky. Dobrý. Jejda, ups. Nevadí. Jej, tak vidím, tak už se tady na mě napojovali dva lidi. Zdravím. Jo, teďka to dám, já si věřím, cítím to v kostech. Ha, jdu u mě. Jako fakt jste mi sem dali jako moje mrtvoly. Vy chcete, to na ně vypředpovídáte. Ale je tady i Venda. Ten je taky dobrý. Vy předpovídáte, že asi fakt hodněkrát umřu. Ok, tady je další, kdo umřel. Plus friend Vendali něco. Plus Maki, co? Něco taky friend. Počkat, já tam nevidím, jo, nemám brýle. Oh, wow. Na co mám skákat? Můžu potom? Sakra, nemůžu. To jsem mohla taky předpovídat, že? Nevadí. Je, já se chci ještě přečíst tu poslední. Ale teda ten skin jsem už někde viděla. Teda ten... Taky jsem chtěla říct.
Nedá se to nějak obchcát? Já bych to celkem brala. A ještě tady nahoře Maki Friendapples. To je boží. Hustej skin a balonky. Hej, po mě schodil. Viděli jste to? Hrozný. Do mě schodil. A umřel taky. A Kej, nevím co. Petri, YouTube, 1, 2, 3. Zdravím. Jo, nemím skákat. Haha, tady asi zůstaneme hodně dlouho, si myslím. Lidi, já se propadla. Ale já to udělala. Je asi vidět, že to ještě nemají dodělený teďka. Přeskákala jsem to, jo? Já vám to ukážu, už jsem na to přišla. Ale... No, teďka jste to neviděli. Skočíte sem, tady na tu hlavu a sem. Tady pak asi budeme pokračovat dál, což tam se teďka nedostanu, ale to vůbec nevadí, protože to fakt bombový. Pak mi určitě napište, ty, co jsi mi to posílala, nepamatuju nějaký lali poprosím, že nepamatuju, fakt se omlouvám. Ale určitě mi pak pošli, nebo určitě, už jsem si to uložila, že to mám favorite a... Že se to zahraju, až to bude úplně plný. O, tady jsem měla, počkat. Jo, tohle jsme ty kreslila, tohleto lidi. To si myslím, že možná i dávala na dokumenty. Tohle ten obrázek. Myslím si, že jo. Tady mám ještě vtf, tuk tuk. Ne, že mě schodíš, kubulka. Ale je to fakt boží. Děkuju moc. A určitě si to zahraju, až to bude celý. Ale musím říct, že... Není to špatný. Není to špatný a je to taková ta... Hej, vy jste mě schodili, já jsem umřela. Parchanti. Že to je fakt jako, že se to dá. Nejvíc mě pobavilo asi tyhle ty moje mrtvolky. A ten Venda tam, ten je boží. Zahraju si to určitě příště, až to bude celý. A myslím si, že takhle na ukázku je to super, si myslím. A děkuju moc a doufám, že i vy si to zahrajete pak. Že vám to dám do popisku videa. A můžete mi napsat, jak se vám to líbí. Mně se to fakt líbí. A prostě děkuju. Já vím, že to teďka říkám strašně moc, že vám děkuju a tak. Ale je to strašně sladký. Takže se mějte krásně a ahoj!